to motto českého předsednictví, které jsme zvolili, Evropa bez bariér, si myslím, že nabývá o to většího významu v situaci, v které jsme dnes, a to je hospodářsky velmi turbulentní, neklidná a velmi citlivá situace. Věříme, že pouze Evropa, která plně využívá svého hospodářského, lidského, kulturního potenciálu, dokáže obstát v této globální zkoušce, v této globální hospodářské, ale i politické konkurenci. Předsednictví České republiky v Evropské unii a poprosil pana premiéra Mirka Topolánka. V té oblasti energetické, já si myslím, že každý z nás vnímá i tu dnešní zprávu, a to je fakticky uzavření kohoutu už na rusko-ukrajinské hranici. Je to jeden z prvních problémů, kterému čelíme. Saša Vondra k tomu řekne samozřejmě větší detaily. My chceme v rámci energetické bezpečnosti a bereme to jako hlavní přínos toho českého předsednictví, chceme realizovat diskuzi a kroky vedoucí k větší diverzifikaci dodavatelských a přepravních cest, k budování energetické infrastruktury, propojenosti sítí Evropské unie, k větší diverzifikaci energetického mixu, podporu nových technologií. Co se týče vnitřního trhu a infrastruktury, chceme posilovat, koordinovat operátory přenosových soustav, dobudovat jednotný vnitřní trh s elektřinou a plynem. V té poslední oblasti třetího E, Evropská unie ve světě, ponechám detaily Alexandru Vondrovi. My samozřejmě, jak už jsem předznamenal, chceme přinést v rámci vyváženosti zahraniční politiky a sousedské politiky Evropské unie k tomu jižnímu partnerství, to partnerství východní. Domníváme se, že tato oblast a prohloubení této dimenze je stejně tak důležité jako právě Středomořská unie, která řeší velmi komplikovaný region s riziky.